Třeba bylo 13. místo. Jedeme dál, startovní číslo 16, vítáme Jaroslava Bešla a Radka Juřicu, vozem Ford Fiesta Open N. Tady se pro ně stalo prioritou, ale kdykoliv se Jaroslav Bešl objeví na startu, u něho platí, že čím techničtější rychlostní zkoušky, tím větší šance na úspěch. Takže já si myslím, že by zrovna Jaroslavu Bešlovi mohla členit základní. Open N a v ní posádka Jaroslav Pešl a Radek Juřica. Posádka, která po několika nezdarech a po několika technických problémech, které v letošním roce postihly, úspěšně dojela do cíle a je to skvělé 9. místo absolutně. Takže myslím si, že budou domů odjíždět spokojeni a my jsme moc rádi, že se Rally Morava zúčastnili. Takže přátelé, váš potlesk patří Jaroslavu Pešlovi a Radku Juřicovi.